Tak, čau vás a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Dnes si ukážeme naše dvě alba, a toto z mistrovství světa a toto ze samolepek Panini. Začneme albem z mistrovství světa. Takže hned na úvod mi tady chybí tyto dvě samolepky. Jedno je to ani nevím, co vlastně tady se má pasovat, a sem to je část loga. Pokračujeme na stadiony, kde mi chybí jen Kaliningrad, jinak mám všechny stadiony. Tady se nenachází nic. To jsou vlastně tři stránky úplně k ničemu a jsme v Rusku. Zde mi chybí znak a Kutepov, jinak mám všechny Rusy. Takže tady to je docela úspěšný. Saudská Arábie, tam mi chybí jen týmová fotka, jinak máme opět celý tým. V Egyptě nám chybí jen Mohamed Elneny, hráč Arsenalu, ale máme třeba tady Salaha, jak si můžete všimnout. Uruguay, tam nám chybí dvě samolepky, a to Maxi Pereira a Sebastian Coates. Když budeme pokračovat do druhé skupiny, tak tady se nachází naše hvězdička Cristiano Ronaldo, ale chybí nám tu Jose Fonte a Eliseu z Benfiky Lisabon. Posouváme se do Španělska, kde nám chybí hodně samolepek, přesně jich čtyři, a to je týmová samolepka Nacho Monreal, Sauniguez a Vitolo. Pokračujeme do Maroka. Tady nám chybí týmová fotka a brankář. Irán. Tady nám chybí tři borci. A Francie, ta je kompletní, jak si můžete všimnout. To je neskutečný. Takto skvěle naplněné album. To se jen tak nevidí. V Austrálii chybí nám logo, pak hráč Drenek a McGowan. Peru, tady nám chybí dost samolepek, logo, obránce Corzo, Luis Advincula a další čtyři borci. Tady nám chybí asi nejvíc hráčů. Dánsko, chybí nám logo a Pionesisto Lasse Schöne. Hráč z Ajaxu a Celty Vigo, pokud se nemýlím. V Argentině nám chybí hvězda Manchester City, Nicolas Otamendi, ale můžete se všimnout hvězdní útok. Messi, Pavel Dybalu, Sergio Agüero a Honzík Igainu. Pokračujeme do Islandu, tady nám chybí Ragnar Sigurdsson a Kjartansson, jinak máme všechny samolepky. Pokračujeme do Chorvatska, kde nám chybí Luka Modrič, to je jedna z hvězd, která nám chybí bohužel. A Mario Mandžukić nám taky chybí. Nigérie, máme všechno kromě jednoho obránce a útočníka Igala. A Brazílie, tady máme úplně kompletní až na Neymara. Takže až na největší hvězdu máme opravdu plné album. Pokračujeme do Švýcarska, máme Akanjiho, teda nemáme Akanjiho a chybí nám i logo. A pokračujeme do Kostariky, tady nám chybí Roland Matarira a Michael Umaña. Myslím, že Umaña tady má bratra, pokud se nemýlím, ale možná se mýlím, ale myslím, že tady někde má bratra. Teď si mi to nechce hledat. Pokračujeme do Srbska, tady nám chybí logo, pak Vukočovič a Ljajić. Nyní jsme v Německu. Nyní se nacházíme v Německu, kde mi chybí týmová fotka plus Leon Goretzka, jinak máme kompletní tým. Pokračujeme do Mexika, tady nám chybí logo a jinak máme tým naprosto kompletní. Ve Švédsku nám kromě Toivonena nechybí nic kromě samolepky týmové. Když se přesuneme do Koreje, chybí nám brankář a jeden obránce. A to je vše. V Belgii je taky opět nabitý tým. Máme všechno kromě Charlieho. Panama, to je asi jeden z těch slabších, tady nám chybí tři samolepky, ale nevadí, je to Panama. Tunisko. Tunisko je jeden z týmů, který nám chybí jedna samolepka a chybí nám tady obránce. Anglie, chybí nám logo a Gary Cahill, jinak máme kompletní tým Albionu. Polsko, chybí nám Lukas Teodorčík, jinak máme plno. Ještě bych chtěl říct, že kdyby mě chtěl vyměnit, není problém, mám asi 100 na výměnu. A chybí nám brankář Fabianski a plus ještě logo. Senegal, tady máme první stránku kompletní a v druhý nám chybí Sar. No a na předposledním slidu nám chybí Kchara a taky nám chybí Cuadrado, který ho mám, a ještě logo,
který mám jenom z minulého roku, tak jsem o tom dala klůr. Už ani nevím proč. V Japonsku nám chybí tady obránce Morshige a útočník Usami. No a to je z tohoto alba všechno. Dál už tady nic nenachází, takže my se vrhneme na druhé album. Na úvodní straně druhého alba mám jenom tady tuhle tu samolepku, tu mám dokonce na výměnu, pár mám na výměnu i z tohohle alba, takže kdyby mě chtěl vyměnit, není problém. Tady ty dvě samolepky nám chybí. Zlok mám jen Schalke, Boca Juniors a Spartak Moskva, plus ještě tady Klub Amerika. Tyto dresy to nic, to nejsou samolepky. Až tady máme Kevina De Bruyne, Jona Stonesa a Davida Silvu, tři hráče z Manchester City. Atletico mám docela nabitý, tady mám raz, dva, tři, čtyři, šest hráčů, včetně Griezmanna. Barcelona taky není špatná. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest a je tu hvězda Suárez. Tady si můžete všimnout, že samé hvězdy. Pokračujeme do Realu Madrid. Tady máme Courtois, Ramos, Carvajal a Marco Asensio. A Valencia, tam je pusto prázdno, ani jedna samolepka. Tady máme Monaco, kterému se bohužel nedaří, včera prohráli s Lyonem 3-0. Mám tady ale Falcao a Jovetiče. PSG, Areola, Silva, Kimpembe a Marco Verratti. Bayern Miller, Robben a ještě tady Javi Martinez. Borussia Dortmund, Marco Reus, Filip, tady nahoře nic. A tady v obraně Diallo a Piček. Tady najdeme šéfa v Schalke Caligiuriho, talentovaného pravého krajního obránce, Farmana a Nalda. No a pokračujeme do italské ligy, Icardi, Politano, dále se tady nachází Škrňár, Devery, Miranda a Brozovič, takže tady těch hráčů mám opravdu dost, to nebudu popírat. Pokračujeme do Juventusu, tady máme Mirelana Pjaniče plus ještě Rodriga Bentancura. Na další stránce najdeme Neapol a v ní hráče jménem Alan, brazilský, no reprezentant, nevím, možná nějaký starty má, ale i přesto, že je kvalitní, tak v nároďáku se jen tak místo nenajde. PSV, tady vidíme dva hráče, plus tady hvězda Lozano, plus Romero do útoku. Filipe, kterýho jsem zvolil do Team of the Week Champions League z posledního kola, plus tady je Danilo, Oliveira, Brahimi a to Suárez. Teď včera jsem zjistil, že Brahimi má 85 rating ve FIFA, to jsem ani nevěděl. Pokračujeme Žižotem, který ho mám na výměnu, pak tady těma to dalšíma třema borcema. No a přesouváme se do Boca Juniors. Tady můžeme najít hvězdu Carlose Tevez. Plus Mauro Zárate, taky pro vás možná známé jméno, dříve hrával v Evropě, byl velice talentovaný. Tady najdeme do hráčů v Cornitans. Tady máme dva hráče, tři, čtyři, pět, šest, sedm hráčů, tak to je asi nejvíc ze všech týmů. Následně jsme v Grémiu. Tady dva borci a tady hvězda Maicon. Jeden z posledních týmů se jmenuje Ahly. Je to egyptský tým. Tady máme taky docela dost samolepek. No a ještě tady máme jeden tým a to je Klub Amerika. Roger Martinez, pak tady je Domínguez, většina končí na S, jelikož jsou to Mexičani. A ještě jsou tu Tigers, kde máme Juninho. Pak tady je World Cup, tady mám jenom tyto dvě samolepky. Ty se mi hodně líbí, tady ty samolepky. Mám tady Francii a Austrálii. Pak mám tady tyto dvě obrovské samolepky. Je to final fotka Chorvatsko-Francie plus tady to zkusím nějak zaostřit. To se mi asi nepovede. Každopádně to první to je gol Francie na 1-0 a to druhý je gol Griezmanna na 2-1. Teď se posouváme do Champions edice. Tady máme tři obránce, tři záložníky, tři na půl záložníky a na půl útočníky a tři povahou pravé útočníky. Takže takhle, tohle už bude asi všechno, ještě tam budou na konci legendy. Ano, neskutečný Diego Maradona
Pak tady je Beckenbauer. Já nevím, proč jsem ho v tom openingu přečetl špatně, když ho znám. Je to legenda německého fotbalu. A pak tady je talent, který se jmenuje Ferran Torres z Valencie. Takže tohle bylo pro dnešní video všechno. Kdo by chtěl vnit samolepky, tak i tyto. I tyto jsem ochoten vnit, takže mi napište pod video, kdyby mi chtěl někdo poslat balíček, jako teďko mi poslal jeden fanoušek. Takže já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.